jsme tam tím. Ještě vykážeš doma potrohu. Ty vole, už to cáká. Už to cáká. Já nevím, co to je tohle. Dámy a pánové, než odstartuje dnešní zápas, prosím, povstaňte a vyslechněte se státní hymnu České republiky v podání hudební hradní stráže a policie České republiky. Budeme ji zpívat. Jo. Je bírka. Vypadají krásně. No. Tak uvidíme, jak půjdu od kosti. Dobře. Na příbor se vysteru. Úplně cítit, jak jsou uzení krásně. Která se zhodě.